Ahoj všichni. Věřím, že po zhlédnutí našich videí o tom, jak jednoduše lze tisknout s dusíkem, je škoda, abyste vaše tiskárny, které mají zabudovanou dusíkovou komoru, nevyužívali na maximum. Je to, jako kdybyste si koupili Ferrari s omezovačem rychlosti na 90 km/h. V dnešním díle si ukážeme, jak taková tisková úloha s dusíkem vypadá po stránce praktické a na konci si ukážeme, jak vychází tisk po stránce cenové. Tady je Kadmia 3D, moje jméno je Pavel Nikl, tak jdem na to. V předchozích díle jsme si řekli, že tisk s pomocí dusíku je pro materiály, které jsou vysoce chemicky a mechanicky odolné. Dneska budeme řešit konkrétní problém našeho konkrétního zákazníka. Pojďme se na ten problém blíže podívat. Jak vidíte, držím v ruce cyklistické sedlo, které vyvinul náš zákazník. Toto je sedlo, které je tištěno z materiálu PA12. Nicméně při vývoji tohoto sedla náš zákazník vůbec nepočítal s tím, že na trhu jsou a existují pouze 3 druhy sedlovek. Pro ty z vás, kdo neví, co je sedlovka, je to taková ta tyč, na kterou se tohleto sedlo upíná. No a díky tomu existuje samozřejmě 3 druhy upnutí tohoto sedla do těch sedlovek. A docházelo k tomu, že jak u které sedlovky mu začaly praskat tyto ližiny. Tak, my jsme tento problém se pokusili vyřešit tím, že jsme toto sedlo mírně upravené, co se týče vrchu, vytiskli z materiálu PA11, tedy materiálu, který se tiskne s dusíkem. A teďka stojíme před otázkou, jestli tenhle ten materiál bude stačit, neboť obstal ve zkouškách v podobě úspěšné složené zkoušky na Sharpieho kladivu, anebo jestli tento kus vytiskneme z karbonu. Možná si kladete otázku, proč zákazník chce řešit tisk tohoto sedla z karbonu, když jsme mu de facto jeho problém v podobě praskání ližin vyřešili tímto sedlem a materiálem PA11. Jenom podotknu, že materiál PA11 a materiál Carbon Fiber jsou cenově zhruba plus minus stejné, nákladově vyjdou téměř totožně. Ale zákazník stojí spíše před marketingovou otázkou, co bude znít lépe, jestli mám sedlo z PA11 nebo jestli mám sedlo z karbonu. To je to, oč tu běží a my mu v tom pomůžeme. Tak jdem na to. Ve Slicestru si nachystáme tisková data. V našem případě tiskneme 2 sedla z karbonu. Připojíme dusíkovou tlakovou lahev v tiskárně a nezapomeneme aktivovat dusíkovou komoru na ní. Zahájíme tiskovou úlohu plněním prášku do komory, zavřeme tiskárnu, nezapomeneme otočit ventilem u dusíkové tlakové lahve a zredukovat dusík do tiskárny. Zapneme tiskovou úlohu. Tak, po zhruba 17 hodinách máme tiskovou úlohu hotovou. Jak vidíte, ve flašce nám zůstalo zhruba něco okolo necelých 2 kubíků dusíku. Takže co teď? Buď necháme tlakovou lahev zapojenou a můžeme začít další tiskovou úlohu, anebo tak jako v našem případě, my už tisknout nebudeme, tak musíme zdemontovat tady ten redukční ventil, aby jsme mohli vrátit výrobci technického plynu tuhle tu celou flašku. V každém případě ale platí vždycky, po ukončení tiskové úlohy musím zastavit přívod dusíku do tiskové komory, čili uzavírám ventil tlakové lahve. Po ukončení tiskové úlohy vyjmeme printcase z tiskárny a výtisky opracujeme a opískujeme. Tak tiskovou úlohu máme úspěšně za sebou. Než se ale podíváme na výsledek naší práce, pojďme si položit otázku, jestli materiál PA11 lze vůbec tisknout bez dusíku. Na to odpovídám ano i ne. Co se týče odpovědi ne, rovnou říkám, že tiskárny Synterit, ať už Liza X nebo Liza Pro, neumožňují tisknout materiály PA11 po případě polypropylen bez dusíku. Je to proto, že nespustíte tiskovou úlohu za předpokladu, že nebudete mít k dusíkové komoře připojen dusík. A co se týče odpovědi ano? Ano. Říkám, že existují tiskárny, které vám vytisknou materiály PA11 po případě polypropylen bez dusíku. Dokonce ve stejné řadě, jako je Synterit Liza X, je jedna taková. Ale sami si položte otázku, pokud jste pozorně sledovali naše videa, jak a proč se tiskne s dusíkem, který výtisk bude lépe zesintrován, jestli ten, který se tiskne s dusíkem, nebo bez. Takže kamarádi, toto je náš výsledek, jedno ze 2 sedel, které jsme tiskli pro zákazníka z karbonu. Je to na omak prostě kus masa, když to srovnám s materiálem PA12, je to opravdu na omak takové měkčí, křehčí, takže věříme, že tenhle ten kousek prostě zákazníkovi udělá radost. Jedno jde okamžitě na kolo, jak nám říkal, a druhé jde na zkoušky na Sharpieho kladivo. Pojďme se teďka, kamarádi, jak jsme si řekli na úvodu dnešního videa, podívat na to, jak tisk těchto sedel vychází po stránce cenové. Uděláme si srovnání mezi touhletou flaškou a generátorem dusíku, ale uděláme si taky srovnání mezi materiálem PA11 a materiálem PA12. Tak jdeme na to.
Přátelé, v našich výpočtech budeme kalkulovat pouze s elektrickou energií, ať už tiskárny, kompresoru, popřípadě vymrazovačky pro výrobu dusíku. Dále budeme kalkulovat s cenou dusíku v podobě dusíkové tlakové lahve a samozřejmě budeme kalkulovat s cenou materiálu. Nebudeme do ceny započítávat cenu práce, protože každý si cení různou výší, a ani nebudeme počítat s odpisy zařízení pro naši tiskovou úlohu. Zastavme se na moment u ceny za dusíkovou tlakovou lahev, kterou jsme si blíže rozebírali v druhém díle série videí Jak tisknout s dusíkem. Zde vidíte fakturu od našeho dodavatele dusíku s tím, že na této konkrétní faktuře si můžete prohlédnout různé příplatky za takto pořízenou tlakovou lahev, o kterých právě byla řeč v tomto videu. Cena tedy 50-litrové dusíkové tlakové lahve o 200 bar, ve které je 10 kubíků dusíku, činí téměř 1280 Kč bez DPH. Podívejme se nyní blíže na výpočet ceny za jedno sedlo u tiskové úlohy, kde jsme tiskli dvě sedla z materiálu PA11 Carbon Fiber. Žlutě vyznačená pole jsou ta podstatná pro výpočet nákladu na jedno sedlo. Spočítali jsme, že jedno sedlo takto tisknuté s pomocí dusíkové tlakové lahve nás vyjde na 935 Kč bez DPH. Ve srovnání s dusíkovým generátorem je tisk s pomocí dusíkové tlakové lahve opravdu drahý, neboť pomocí vlastního generátoru dusíku by nás vyšel tisk jednoho sedla na téměř 350 Kč bez DPH, což je o více jak 60% levnější výroba jednoho sedla než dusíkovou tlakovou lahví. Z dlouhodobého hlediska se tedy generátor vyplatí více. Na dalším slajdu máme potom srovnání s výrobou sedla tisknutého z materiálu PA12 Industrial, u kterého však docházelo k praskání lyžím při upínání sedla do sedlovky, jak jsme si řekli na začátku tohoto videa. Když srovnáme výrobu mezi materiály PA12 a PA11 Carbon Fiber, pak zjistíme, že cenový rozdíl jednoho sedla při použití generátoru dusíku je minimální, ani ne 100 korunový. Jak vidíte, za málo peněz hodně muziky. Tak to bylo srovnání tiskové úlohy dvou sedel. Nesmíme ale zapomínat na to, že tiskárna Sinterit Liza X má samozřejmě větší komoru, do které se vleze celkem 11 takových sedel. Pokud tedy srovnáme náklady na tisk jednoho sedla při plné komoře, tedy 11 sedel, pak tisk jednoho sedla nás vyjde téměř o 50% levněji s generátorem dusíku, než s dusíkovou tlakovou lahví. Náklady na jedno sedlo se tak stávají velmi zajímavými. Tak kamarádi, to je pro dnešek vše. Tiskněte s dusíkem. Uvidíte, jak budete nadšení z toho, co vytahujete z vašich tiskáren. Oceníte to nejen vy, ale i vaši zákazníci. To je pro dnešek vše, já se loučím a nezapomeňte, že s Cadmi si SLS 3D tisk užijete. Tak zas někdy.